Čau lidi, dneska se zahrajeme Minecraft. Poprvé tady s Matějem, jo, pozdrav. Tak nic. Takže Matěj mi připravil překvapení a za chvíli se mi to tam možná už jako to, Matej Chrlič, jo. Tady. A budeme točit teda video, třeba 13-minutový, nevím, jak to vyjde, prostě jak to vyjde, jo. Tady je nějaký forest survival, nebo já nevím. Takže připravení k hře. Tak se už tam připoj, co nejrychlejš. Jo, a příští možná video už bude Roblox, takže ježiši, co to je? Ukaž, co to tady... Nějaká, co to je za blok? To přidali k Minecraftu? Já jsem dlouho nehrál Minecraft. Já přidal takový speciální mody. Aha, pozor, tady jsou nalevo stříleče. Watch out, there are shots on the left. OK. A ty máš taky survival? Jo, dobrá. Kámo, počkej, nepoužíváš můj taktik? Jo, jo, díky. Počkej, a tady jsou nějaký schody? Vedou tam nahoru. OK. Je tam fakt dobrý armor. Fakt dobrý armor. Tak to jsem zase zvědavej. Není to jako nějaký enchantovaný nedritovej, nebo nějaký, co přidá do Minecraftu, nebo asi, nebo počkej, ne, tady. A to jsi postavil sám? Nalevo, Frost, Walker, ledový chodec navíc. Kámo, úplně díky za armor, kámo. Tak. Krabice. Oh. A teď jdeme dolů, nebo co teďka? Já si tu vezmu ještě Lux Infinity, který tady byl v Battle World, ty jsi to nevšiml, byly ještě 4 taky Netherstarů. Fakt? Jo. Aha, tak si to vem. Já mám luk. A jo. Tak jdeme zase dolů. Tak pojď. A my jako budeme přežívat v lese. O, židle! OK. Ne, počkej, kde jsou schody? Ty to tady znáš? Jo. Tak. Ať nespadnu, kámo. A tady je jako nějaký fight, nebo co? Co? Aha, já to musím stihnout. Já už jsem vlastně jako... nějaký paučiny tam. No a co budeme teďka jako dělat? Mám sharpness 5 meč? Cože? Tak já se budu ještě podívat třeba sem. Tady je takový tam. Postel. Počkej, já vím, to přidali určitě do toho Minecraftu ten stan, ještě jeden, že jsou, kámo, ty. Tak to musím si dostal boj. A také třeba. No a co tady budeme dělat, jako přežívat, musíme jako tady něco. No, musíme to přežít v lese. Hele, tamhle je nějaký iglu, nějaký z ledu iglu, to je nějaký... Nebo to je prostě vygenerovaný? Ne, ale to vypadalo jako nějaký ledový iglu prostě. Vidíte? Vidíte lidi? Kámo, vypadá to jako iglu. Ale počkej, mně dochází hunger bar, takže já potřebuji
Já potřebuju nějaký jídlo. Počkej, já mám jídlo. Jo. Jo, díky. Oh! Díky tady ten led. Mám si to upéct? Jo, akorát pece máme až na věži, takže docela daleko. Ale to nevadí, já se tady asi natížím dřevo. Tady třeba. A udělám si pickaxe a pak... Podívat ještě do dalšího skrytýho bunkru. Jo, jenom tady vytěžím strom a Oh, udělám tady si si pec, na to takže... spokoj, tady to bude Ještě jeden. Hej, ne! Dobrý. O, ty kráso, torčka. Tady ještě tak taky půjdeš do toho bunkru. Jo. Já si teďka tady dám... Je. Dám si pickaxe. Dám si určitě pickaxe. To je pickaxe. Takže tak. Tady asi to už stačí 8. To určitě je na pec. Já udělám takovou tu speciální pec. Já udělám takovou tu pec. Jo, a já potřebuji ještě jako 4 dřeva na to, aby jsem to. Napište do komentářů, jestli máme natočit příští díl Minecraft nebo Roblox. Teda. Hele, tady. Čiže uděláme tady tu. Co dám tady asi na to. Tak, dřevo. Oh, to je velká podvodní jeskyň. Oh, Kde je podvodní jeskyň? v tom bunkru. Fakt? Tady je nějaký bunkr? Jo? Podvodní jeskyň. Počkej, jak já tam plavu. Sakra! Kamo? Kamo, tady je lava? Tady u té vody. Ale nikam se tady vyplul. To je taková, to jsem ani nevěděl, že to je taková postava. Ježišu. Kamo, kde to jsem? Já jdu asi zpátky do bunkru pro to maso. Protože já potřebuji kamo jíst. A hodně jíst. Dobrý. Tady já čistý. Kamo. Dívej, já. Dívej, prosím, já potřebuji do bunkru. Ještě se vyspat potřebujeme. Ne, zombíci! Já dám na 1 ránu. Skoro na 1 ránu, bro. Ale to mám určitě uvařený. Já si najím. Dík za maso. Asi zabiju nějaký ovce, aby se měl dáš. Vyčka, no tak. Nebo když mám ten meč a ten armor, tak mi je to asi v podstatě jedno. No, aspoň free redstone. Ne, to jsem nechtěl. To jsem nechtěl. Pavouk. Sem. Zombík. Kromě nikdo nehyta. Ta vyčka mi nedá poison. Poison. Kde je bunkr? Jo, teda stáne nějaký, kámo. Prosím. Dobrý. Peču to. Já jdu asi spát. Můžeme jenom 1 postel. Aha. Se nám to tady peče.
O, já už to mám uvařený. Takhle rychle. Dobrý. Jak jako? Kolik je tu creeperů? Jak creeper? Jak creeper? Jak creeper? Kámo, já nemám. Já nevím, kde je creeper. Hele, co? Trader. Hej, jo, ty s ním vlastně obchoduješ, takže já nemůžu. Já běžím pryč. No. Čau. Levitující ostrovy. A co je tady to? Mi vysvětli. Tady to zní něco se slámou. To taky jako něco přidají do Minecraftu. To asi je ten modpack, ne? Já jsem jenom přidal takový trochu mody, tohle si nevšímej. V Bedrocku mody, OK. A v Bedrocku můžou taky být mody. Třeba, hele, lišky. Počkej, já mám nápad, co kdybychom našli nějaký berýsky a pak bychom si je zasadili u toho, počkej, stanu. U toho stanu. Aby jsme měli jako nějaký jídlo. V těch... Já mám jídlo tam běží, tam už jsem zasázel beríčky, ale na to nechci spadnout do toho plotu, jinak by mě to... Jo, tady to... Kamo. Hele, ovce. Oh, bambus! Ovce. Bambus! Ty máš bambus? Kámo, k K čemu nám bude... Kámo, bambus. K čemu? Hele, ale já už mám hnědou vlnu. Další 2. OK, ještě zabiju tady krávu. A prase třeba tady, když je tady. Pec, tady. To se peče hrozně rychle, tahle pec. Ta je fakt dobrá, ta pec. Že jsem ji vykraftil. Je. Kamu, yes? Jo, já vlastně mám plný hunger bar, ježiši. Počkej, hele, tady, to se asi tady nechám. Tak, pečeme tohle. Dělej. Dobrý, a ještě tohle. Další berýsky tu jsou. Asi můžeme ukončit tady to video, jestli se vám to líbilo, dejte like a odběr a napište, jestli chcete buď Minecraft další díl nebo Roblox. Zatím čus!